Zdravím všechny tankisty u dalšího videa ze hry World of Tanks a vítejte opět v nádherné vánoční garáži společně i s Chuckem Norrisem. Podívejte se, jak tady prohlíží ten svůj Jeep. Je to naprosto parádní prostě, ale ta vánoční garáž se maximálně povedla. My se ale dneska v tomto videu společně podíváme opět na adventní kalendář a na speciální nabídku. Tak jaký speciální tank tam máme dneska? Bude to něco opravdu třeba speciálního, že já nevím, nějaký úplně novej prémiák? To by bylo super, ale mám trošku obavy, že v adventním kalendáři nakonec žádný nový prémiák nebude. Tak jo, pojďme se tam ale podívat. Jo, jenomže jde ten adventní kalendář vlastně máme. Jo, tady je výborně. Tak co tam teda dneska je? Levé, německý prémiový těžký tank na 8. týru. No tak to není špatný, protože jestli si pamatujete ten stream, kdy jsme jezdili s levem, tak určitě víte, že jsem s tím jezdil úplně suprově a vždycky jsem měl jako docela dobrý poškození a hlavně úplně luxusní výdělky. Léve je sice jeden z nejstarších prémiových tanků, no ale pořád je naprosto parádní. Skvěle vydělává a hraje se s tím opravdu dobře. Má hodně hápeček, výbornou průbojnost, výbornou přesnost. Jako, jo, ten tank je dobrý. Zároveň má i nějaký to panceřování, který docela funguje. Takže na to, že Léve je fakt jako už brutálně starý prémiák, pořád má svoje využití na bojišti. A pořád je velmi dobrý. Takže tenhle ten tank maximálně doporučuju. Uvidíme za jakou bude cenu. Léve totiž vždycky bývá docela draze. A to z dobrýho důvodu teda. Tak za kolik Golduho můžeme koupit? 9775. Takový náhodný číslo opět, ovšem jak má léve stojí méně jak 10 000, tak je to velmi dobrá cena. Takže jo, tohle je dobrá cena. Cena za léveho je fajn, protože opravdu léve vždycky, když bývá na prodej, bývá brutálně drahej. Takže tohle je paráda a velký palec nahoru. Rozhodně teda, já si k němu koupím ty mise, jelikož s lévem jezdím docela často, takže tady ty mise budu potřebovat, potvrzuji samozřejmě. No a když se podíváme i na lévého, tak jako takový důkaz, že s tím opravdu jezdím velmi často, pokud teda jste třeba neviděli streamy, jo, tak takový úplně jedinečný důkaz k tomuhle je vlastně to, že na tom tanku, aha, to už se nepodíváme teďka, no, měl jsem tam odjetý všechny ty body pro Battle Pass. No dobře, ale aspoň se můžeme podívat na to, kolik s ním mám v 426! Takže opravdu dost bitev a docela dobrý výsledky, na to, že s tím vlastně hraju většinou pouze s AP. Takže jako ten tank je za mě fakt parádní, je to superová hevinka. Nečekejte, že by to bylo nějak super jako do klanovek nebo odřadů a na takovýhle místa, ale na náhodných bitvách se s tím rozhodně nestratíte. A za mě je to na náhodných bitvách velmi zajímavý tank a velmi zábavný. On se totiž nestratí ani mezi desítkama. Ta průbojnost a přesnost, to je prostě smrtící kombinace. Smrtící kombinace pro německý těžák. Takže Léve je za mě super. A maximálně ho doporučuju, zvlášť když je v takovéhle slevě. Jako jo, není to zase žádná mega super sleva, ze které byste prostě úplně zůstali zírat na tu obrazovku, ale tak je to trošku lepší cena než normálně. Takže pokud chcete Léveho, pokud chcete kvalitní německý těžák, tak proč ne? Jako jo, za mě fakt super. Podíváme se ještě v rychlosti na misi z adventního kalendáře, která se asi bude opět tra. Točit kolem nějakých těch vánočních berýnek, že za to dostaneme nějaký, jasně. Buďte mezi deseti nejlepšími hráči svého týmu podle následujícího parametru. A to je jaký parametr. Zkušenosti získáno. A musíme nastřít aspoň 2021 poškození. To je dobrý. Tak tohle mise je fakt stylová. Ta se mi líbí a dostaneme za to tři menší krabičky. Super. Prostě super. Opravdu stylová mise. A velmi dobrá nabídka v adventním kalendáři. Lévého maximálně doporučuju. No a co na tenhle ten tank říkáte vy? Oblíbili jste si ho stejně jako já? Nebo naopak si myslíte, že je to zastaralý stroj? Napište mi to dolů do komentářů. Ode mě to z tohle toho kratšího videa bude po všechno. Chtěl jsem vám jenom říct můj názor na dnešní nabídku v adventním kalendáři. Léve je za mě prostě kvalita. Osvědčená kvalita. Palec nahoru. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak i vy tam hoďte palec nahoru. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet. A nebo se rovnou můžete přijat k našim členům, možná dokonce i k našim sponzorům, čímž mě přímo mega moc podpoříte. Napište mi nějaký superový komentáře a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a zatím. Ciao!